Takže zdravím, rozhodl jsem se udělat takové krátké video o fejkových hrách na Segu, které se poslední dobou hodně rozmáhají. Jo. Minulý týden jsem si dovezl takových pár kousků fejkových her od jednoho pána. Já jsem si proto extra 250 km. I když jsem tušil, že to jsou fejkovky, tak jsem vzal i tak. Takže chci vám ukázat prostě, jak dobře se to už pokročilo, v jaké fázi to je. Některé hry už jsou fakt hodně málo rozpoznatelné. Jedině na místě to rozpozná a ti, co si to posílají, tak bohužel pak zapláčou nad výdělkem, že mají kopie, jo. Takže tak, jo, chvilku to pauznu jenom. Takže začneme asi od té slabší úrovně, od těch lehce rozpoznatelných jako her. Je to už jako vidět jako už pohledem. Takže tady třeba Street of Rage klasika 1. Jo. Kazeta už je taková, by to na tom videu vidět, je taková lesklá, jo. Je to lesklé. Dráží se to. Je to jak sklo, jo. Ta folie, jo. Není to vůbec poznat, jo. Tady to špatně vidět. Mám tady blbé světlo. Vezmu originál kazetu. Ta je matná, jo. Teď se to zaostřilo. Je zaostřená, jo. No, tady další věc, jo. Kazety, když otočíte naopak, jo. Krásná kazeta Sega, tady na pán, jo. Originální šroubky, segácké, jo. Ale bacha, ukážu vám pak dál, co někdo vytvořil, jo. Tady jsou křižákové šroubky, jo. Takže tak, jo. Takže toto je klasická fejkovka, kde hodně rozpoznat, jo. Sice zabalená do krabičky originál. Předbal je papírový, mám takové tušení, že jsem se to díval, nebudu to vydělávat. Já to nemám čas, nějak to video bylo strašně dlouhé. No a manuál, to je originál, co tady mám v své hře. No, tady další hra, Street of Rage 3, jo. 2, 3, trojka to je. Tak, taky fejkovka, jo. Lehce rozpoznatelná. Toto byla první verze fejkových her, jo, s touto drážkou tady na boku vlastně, jo. To už bylo, když začínaly Segy, jo. Táhlo se to z Číny, jo. A tím šli krásně poznat tyto, jo. Tady ta kazeta je taky taková divoká, jo. Obal takový, není pěkný vůbec, jo. Krabička, nic moc. Jo, i ten manuál je dělaný takový jak folie prostě, jo. Vůbec to nemá k originálu, co prostě nic. Jako sice není to špatné, jako kvalita dobrá všeckého, jo, ale vůbec, jo. Takže tak, jo. A teďka přejdeme do té lepší úrovně už her. Tak, takže začneme další hrou, a to je Probotector. Tak, vzhledově vypadá velice dobře. Sice první mě zarazil ten přebal, jo, je takový slabší, vytisklý, jo. Takže, první věc, jo, výrobce Konami, jo. Konami, takže Konami musí být krabička. Otevřeme. Tak, krabička je co? Krabička je Sega, blbě to je vidět, zaostří se to. Tak, Sega, jo. Tak, to je první pozor, jo, to by vás mělo zarazit. Teď, když se podíváte na hru, tak je taková lesklá. Tak, to nesmí být samozřejmě, že? Jo, toto je taky špatně. Ten třeba dělaný. A kazeta je velice pěkná, jo. Kazeta je velice pěkná, jo. Točíme. A šroubky samozřejmě musí být Konami i krabičkáry, jo, a je Sega. A šroubky máme křížové. Takže ještě jako dobře rozpoznatelná kopie, jo, ale už velice. Jinak k těm krabičkám, všechny tyto další 3 hry mají tyto stejné krabičky, jsou to čínské krabičky, náhrady za Segy, jsou velice zdařilé.
je tam jeden velký rozdíl, že ten nápis není tak vystouplý, jako na originálu, jo. Můžu to tady přehodit z toho originálu, nevím, jestli to bude dobře vidět. To chystám. Nevím. Ten telefon zaostří. Chci to zaostřit. No, každopádně ten nápis tak o půlku víc tady zvedlý, jo. I kdyby prolisovaný víc, jakože jde víc trčet, tak to možná lepší vidět. Nevím, no, je to vidět tady to vidět hůř. Ale je to tady přesně naopak, jo. Ten nápis je lepší, viditelný. Jo. No, každopádně je to jako velký rozdíl, jo. Tak, další hra, Mega Turrican. Taky taková pecka. Samozřejmě všechno to jsou hry, kdyby to byly v originálu za velký balík peněz. Jo. Tady je i hra i s manuálem. Už velice solidně udělaná. Jo, zase krabička čínská, jo, není originál. Vytáhneme si kazetu. Už i přebal je fakt dobře dělaný, ale obal je takový matnější, jo, ten taky matnější, jo, takže tak. No a bocha. Krabičky jsou předělávané a jsou tam originál šroubky dávané, jo, takže a není to originál hra. Takže tak, jo. Jak manuál, taky fejkový dělaný manuál. Už podle hmatu, už to není originál, protože když si vezmu tady originál, třeba obyčejný, tak ten papír je hladký, jo. Ten je takový polomat. Takže tak. Takže nějak zdařili, ale je vidět, že to není prostě zaostřené, jo. To je prostě to kopírované, jo. Tak ta kvalita toho prostě není, jo. Ale jako manuál je velice pěkně udělaný, jo. A jako prostě, že někoho to baví toto dělat. No, vezmeme další hru. Takže zase taká další, jedna lepší hra. Takže, to znamená Wolverine, Adamantium Rage, výrobce Acclaim, jo. Takže musí tam být Acclaimácká kazeta, Acclaimácká krabička. Tak, otevřeme. Je to samozřejmě i včetně manuálu. Jo, tak. A co máme Acclaimáckou krabičku? Nemáme, máme Segáckou krabičku. Takže by to někdo přebalil? Nepřebalil. Podíváme se na kazetu. Ale Segácká krabička. Takže kde se stala chyba? A ještě originál šroubky. Pěkné, že? No, jinak přebal taky velice pěkně udělaný. Je to takové matnější lehce, ale proti originálu je to trošku poznat, ale je už velice špatně, jo. Tak manuál, taky už velice dobře udělaný, tento už je hodně dobře udělaný, tento už je lesklý papír a je to vidět, že to je prostě kopírované, jo. Jo, není to zaostřené, musím něco nalistovat něco, aby to šlo lepší vidět, tady to třeba dobře půjde vidět, jo. Vidíte, že to není dokopírované, jo, tady ten kraj, ten spoj celý, že to tady je takové světlé, jo. Je to prostě kopie, jo, ale fakt je to dobře udělaná, jo. To je šílené, jo. Tady taky to je vidět, že to tady je také smázlé, jo, ale je to prostě katastrofa. Tak, vezmeme teda poslední hru. Tak, poslední hra, co dneska si ukážu tady z těch fejkovek, jo. Takže Alien Soldier, jedna z asi těch nejdražších úplně her, co se prodává. Co tak jim. Jo, v originálu skoro 10 000, jo. Tak to fejkovka má cenu tak.
400, maximálně 5 kg, jo. No, vlastně katastrofa, jo, takže tak. Takže asi klasické manuál k tomu, velice slušném stavu udělaný, sice není to úplná paráda, ale je jako solidní, jo, papír takový hladký pěkně, do porovnání s originálem, tady na tom videu to asi nepůjde vidět, ten lesk, jo, to se leskne, to je také matnější, jo, ale na dotek to je docela hodně podobné, jo. No, při táčení je to vidět, že to je dosti kopírované, dosti jsem to viděl, no spíš to je takové všechno hodně malé dělané, jo, ale jo, jestli si s tím fakt velice vyhrál, jo, s těma manuálama, než to tak dokázal vyrobit, jo. Teď se zaostří. No, to nemůžeme tak řešit. Manuál prostě, jo. Říkám velice solidně podařený manuál, jo. Takže tak, jo. Tak. Krabička, zase klasická, čínská, jo. Jo. Cartridge. Taky čínská, jo. Jsou to, nemám bohužel šroubováky, jinak bych si to vám to rozebral a viděli byste tu vnitřní, že to není originál, jo. Jinak Sega, šroubky, prostě originál, tam to si nadspálové, takže tak, jo. Jinak nálepka je fakt velice parádně dělaná, ale originál to není, bohužel. Je to taky lehce polomat, jo, ale fakt velice solidním stavu, jo. Takže tak, jo. No, tak děláme třeba už je to pauznu. Chtěl jsem ještě ukázat přebal, papírový přebal pro hru, jo. Jak vypadá, bohužel na ten foťák nemá tak rozlišení, abych to viděl zde perfektně. Papír z volný je dobrý, vím přesně jaký to je, gramáž, nebudu to teď říkat do videa, nebudu podporovat ty šmejdy, co to vyrábí, jo. Bohužel tiskárna je špatná, jo, protože se to vyrábí úplně jiným stylem, jo, a ne se to tady dosti mastí. Bohužel tento papír je fakt velice dobrý, jo. A nedivil bych se, kdybych tady těchto fakeových videí, těchto fakeových her bylo tady u nás povíce, jo. Takže asi tak, jo. Jinak takové kratší video, no 13 minut to má. Takže to přeberte každý sám. Co mi k tomu můžete napsat, nechám tam odkaz na... No, můžeme to probrat, jo, pod tím videem na YouTube. Tak jo, děkuju, tím nashlédnutí, nashledanou.